Tady jsem včera páchal to zvěrstvo s tím Tárangy mostu s Kvarnou. Je to tady vidět ten řez, je to zhruba, no možná přesně 20 cm, nebo o něco víc. Ten řez je fakt jako neskutečně čistý. Skvarna nesklamala. Sice to byla tady ta větší, ale přesto už se blízká, už jsem ji vyčistil doma. Tady je ten druhý řez, ten byl něco méně. No, ale když se někdo ptal, proč jsem ty větve dával pryč, no, protože to chci odvalit z té cesty. A s těma větvema by se to těžko asi valilo. Už projet vlastně cokoliv. Ještě vyházet větve a cesta je volné. Já vím, že se najdou borci, kteří by to pochopitelně jako přesekali a kteří by tu kládu neodvětovali, protože by si ji hodili na záda, ale já jsem realista, stojím nohama na zemi, tak to prostě dělám takhle, jak to dělám. Nešlo mi ani tak o dobrý skutek, jako tady na té cestě, mi to celkem jedno, protože na něčem tady nejezdím, ale řekl jsem si, proč nevyzkoušet tu pilu a ten párang, ten mi tam pomáhal, když se mi začaly třeba svírat ty větve, ono to tak na tu dálku nebylo vidět, ale když třeba tady to je opřený od tu zem, tak tam poměrně na to působí velká váha, ta pilka se začala svírat, takže jsem to vždycky dosek párangem, proto jsem do toho nemlátil nějakou razantní silou, ale jenom tak, jak bylo třeba. Třeba tohle ten zrovna měl zabrat, protože o ten to bylo opřejmě docela dost. Takže to je jenom takový krátký povídání tady o tom včerejším řezání a sekání a uvolnění cesty, uvolnění překážky a použití vlastně tady těch dvou nástrojů, nechci říct praxi, ale prostě na opravdu věc, která se může stát, když pojedete někam autem třeba, nebo kdybyste se někam potřebovali dostat. Není to jenom o tom, jako ukázat, jak to seká a hrát si, ale že se s tím prostě dá udělat i užitečná práce.